těchto věcích nechci referendum, protože tento národ je z 85% blbý jak hovno. Chcete podepsat petici o vypsání celostátního referenda o umístění vojenské základny USA na našem území? Já bych ho zabil, toho zmrda. Co se to dovolí, jako je smrkač? Já nechci zkoumat váš původ. To dělali komunisti. Ale pravděpodobně pro mě jste syn nebo vnuk těch komunistických zhrůd, které naši vlast 40 let ovládali. A nechápu, proč, když tady byly SS rakety Sovětského svazu v bunkrech, proč vaši rodiče, vy jste byl mlád, nebo jste ještě nebyl na světě, proč neprotestovali proti tomu? Dneska, když jak říkáte, že demokracie, že smíte mluvit proti všemu, že jste tak nestoudní, že si troufáte protestovat proti americkému radaru. To se říká demokracie, pane víte? Drž hubu! Já jsem ještě nemluvil. Neskáče se do řeči. Já jsem nedokončil řeč. Pomožte si tady, pane. Pane, vy jste určitě protestoval proti ruským raketám tady, vy? Já jsem byl v Týnově v kriminále, ty kundo. Takže odtamtať z Mírova ani z Valdic se protestovat nedalo. Pane, jedete slušně. Promiň čuráku, že jsem ti řekl kundo. Mimochodem, tobě, pardon, já jsem nějaký Ivan Martinírus. Tobě říkám ty brejlone. Já nesnáším brejlony. Jsou zákazník ksichti. Ahoj. Máme vystoupení za to. Já vím, kurva. Ticho. Tady ty chcípáci komunistický protestují proti radaru. Pane, Já vím, o čem já vám mluvím. něco řeknu. Já jsem volil zelený, takže komunisté... Já jsem volil taky zelený. Třikrát nás americká armáda osvobodila. V první světové válce, v druhý. A regál, který přezbrojil Sovětský svaz. A vy chcípáci, místa, abyste tak držu, Amerika pro nás Francie a Anglie. Prodala nás Francie a Anglie, nikoliv Amerika. A vy místo, abyste takhle klečeli před Amerikou a vzývali jí, co jste dělali, když Sovětský svaz tady rozmístil rakety SS. Hovno!